Ale super podběrák, jo. Pěkně pogumovaná síťka čeče, parádní. V Kauflandu, jo. Prostě takový parádní podběráček. Pěkně pogumovaná síťka, takže ty rybičky tam budou v tom jako v bavlnce. Hele, za nějakých 250 korun, prostě člověče neber to. Jo. Prostě to je zadarmo. Jo. Kdybych to měl lovit bordel v rybníku, paráda. Teleskopická rukojeť, hele, co chceš víc. Je to super prostě. Beru. Hele, beru hned 2, protože nebudou. Hele, fakt nebudou. Prostě to nebude prostě. Ale mají tady šílený slevy na všecko. Sady, pruty, vláčecí, kaprašské, pláčkové, jo, mají tady. Hele, tady mají pruty s navijákama, hele. Jo, super. No, za pár korun, no, tady mají vlasce. No, to nějakých 900 metrů vlasce. Za pár korun prostě. Návazce. No, na bílou rybu, lososovitou rybu, kapry, no, na kapry návazce. No. Ale fluovlasec. Super taky. Už tam toho je namotáno jak prase. Ještě tam máš kleštičky. Hele, dívej, ještě tam jsou kleštičky normálně na cvakání toho vlasce. No, si můžeš ostříhat i zároveň nechty nebo prostě cokoliv. Jo? Nechty na nohách, na rukách prostě ostříháš. Máš ještě na stříhání vlasce. Super. No, tady kaprové návazce. Jo? Tady máš prostě i ty vyprošťovače háčků. Jo? Podívej se na to. To je super v jedné ceně. No, jich tam hodně, jich tam prostě, kolik to tam je, po 10 návazcích máš 80 návazců, čeče. 80 návazců, 70 korun. Zadarmo. Prostě to neber. Dívej se. Paráda. Ale ty háčky jsou ostrý jako svině. Perfektní. No, orlí drápky. Parádní. No, od 0,20 po 0,35 nebo kolik tam je. No, super. To tady ještě, tady ty jsou dobrý, jako, ale tady ty, no, na dravce. No, dravce, to znamená na žížalu, no, to jsou vlastně háčky na žížalu, to pod dlouhým ramínkem. No, zase vyprošťovák u toho. Co to tady je, jo, tady to jsou tyčinky, no, svítící tyčinky, no, ve 3 barvách. No, 90 korun, 99 korun, 100, hele, 100. Hele, 100, co to je super. No, co to je tady další, jako, hele, vlasec, jo, na dravce. Hele, vlasec na dravce, jo, made in Kaufland. Kaufland a je tam nějaká originální značka. New Centem Final. No, takhle, super. No, takový zelený prostě, no, úhoř, kapr, cokoliv. A zase jsou tam ty kleštičky, hele, dívej na ty kleštičky, jsou super. No, modrý, no, zase taky na dravce se dá použít, no, na dravce perfektní. No, zase tam jsou ty kleštičky, jo, u každého toho balení máš kleštičky, koupíš troje balení, máš troje kleštičky, ale je tam mraky toho vlasce, to jsou metry, no, skoro kilometr vlasce, no, za dobrou cenu, to mají ještě, no, tam různé jako prostě ty, no, 99 korun, no. New Central. To tak asi tak jako přeložil, to je angličtina jako New Central. Dobrá značka, je tam Erko v kolečku, takže to je originál Caiman, Čína, čínské, no, je super. No, ty pruty prostě, různé zase, jo, na dravce, vláčka, no, je tam i nějaká ta třpitka, no, nějaká plandavka má, nebo co to bylo, z rajdu. No, zase na ty dravce, prostě proutek, koupíš proutek za pár korun, i s navijákem, 1000, no, nebo 700-800 korun, záleží který typ, který druh, no, co na tom všecko jsou. No, bydličku a máš hned, no, můžeš chytat, to koupíš vlastně tu sadu a hned můžeš chytat, jo, máš tam prut, naviják, nějaké prostě nějakou tu bížu, máš tam bydličku, co potřebuješ, ale náhradní cívka. No, prostě tady kompletní vybavení, vyprošťovat rolničku lidi bych tam nedával, protože ta rolnička je nejradši rozšlapal, jak někdo tam zvoní s tím zvonkem, by on nejradši zvonky nebrat. Ale to se bude líbit našim ukrajinským rybářským kolegům, že jo?
zvonečky. No, super. No, co tu ještě mají? Prostě si můžeš vybrat, co chceš, prostě co ti sedí, jo, můžeš to vytáhnout z toho přiblblého obalu a vyzkoušet si to, jo, je krásná rotačka, tříbarevná. No, New Chainsaw. No, super. No, co tady je? No, to jsou prostě různé ty druhy. No, každý průd má jiný naviják, no, není to úplně stejné. No, super. Ale dokonce má kovovou cívku. Nekeci. Kovovou cívku. Tak to už mají promakaný jako sviň. To už je nářek. To už je fakt jako dokonalý. Takže ten podběraček je v takovém obalu. Jo, i pěkně s uchem. No, takový ten popruh. Takže můžeš to dát na záda. No, můžeš do toho uložit ten podběrák potom. No, prostě, že je vlastně v tom igelitu. Takže, že mokrý, tak ho tam dá, pak ho vytáhne, nebo si to tam zapaří. Masakr, smradu jak svině. Hele, a tady jsou ty prostě vláčecí nástrahy. No, nějaké boblírky, no, popíky, děje se na ty krásné popy. No, to je paráda úplně. Rád chytám na popy. No, hele, a tady, no, prostě různé ty provedení. Takže stačí si jenom prostě vybrat. No, tady gumy, no, už ohákované, no, ozbrojené gumy. Trojhákama, jednohákama, no, dole háky, na hřbetě háky. Super. No, rybářský set, jo, prostě prut s navijákem 699 korun. Vole, to je paráda. No, karbonový rybářský prut, jo, prostě. Pecka. No a tady jsou ty stojany, jo, takové ty trojnožky. No, teleskopická trojnožka, je super. Ale musí se zatížit, jo, tam je prostě takový háček na takovéto zatížení, tam dáš prostě nějaký ten pytlík s pískem, jo, nebo kamením, ať je stabilní ve větru, jo, nebo ti to, když máš potom záběr, tak se může stát, jo, ale když máš potom záběr, tak se může stát, že prostě ti to ta ryba vybulí, jo, ti vezme ten prut i s tím stojanem, takže tam je třeba dávat bacha. No ale zase dobrý tam, kde se třeba nedá použít ta vidlička, že jo. Na lososovitou rybu, jo, návazce na lososovitou rybu, bílou rybu, plotice. No, takže háčky různé, prostě vyhnuté do boku, ty plotice s kulatým ramínkem na červy, úzké. Takže různé, hele, super. Takže sleva, hele, ceny na ty vlasce 70 korun, 90 haléřů, 71 korun. Máš namotáno nějakých 500 až 400 metrů, máš skoro kilometr vlasce. No, prostě, takže na všechno jsou prostě slevy. 110 korun prostě na ty návazce. No, to se vyplatí. Hele, sleva na koleno. Hele, beru. Taky jdu si pro to koleno. Prostě přesně jak to říká ta paní. Prostě do vyprodání zásoba už to nebude. Jdu pro to koleno. Prosím vás, paní, kde máte ty kolena?